Než začneme, tak vám chci doporučit jeden zajímavý survival server, kde jsou bossové, no a kdo napíše lomeno Roamin, tak dostane super odměnu. A IPinu máte v popisku videa. Hej, Roamin tady a já vás vítám u dalšího videa a jsem tady společně s Davem, ahoj. Čau čau. A dneska si zase dáme barák versus barák, takže co? Jdeme na to. Jo. Tak jo, lidi, už jsme na mapě a tentokrát bude soutěžit voda versus láva. Já budu stavět barák z lávy a Dave bude stavět barák z vody, takže na konci videa určitě nezapomeňte napsat, kdo z nás měl lepší barák, takže Dave, pravidla hry znáš. Já už jsem začal základem baráku. Co ty, jak na tom jsi? No, já jsem teď použil první blok, ale za chvíličku už něco bude, takže ještě nejsem až tak moc pozadu. Jo, tak to mám zatím náskok, jakoby. Můžu si dát, no, můžu si dát pauzičku. Trošičku, jo, ale počkej, ještě prostě. Hele, já mám strašně dobrý nápad a doufám, že ho nepokazím. Já mám taky jeden dobrý nápad a doufám, že mi ho nevyčeříš právě. No, tak takže na konci videa potom zjistím, že jsme stavili úplně to samý, ale jo, potom to bude jenom čistě takový ten versus vody a lávy, že jo, komu se víc líbí láva, komu se víc líbí voda, no. 15 minut, že ano. No, nějakých 15-20 minut, myslím, že jsem dokonce s vodem hrál i víc než 15 minut, ale to už je jako jedno, jako, nikdo o tom neví. Tak. Jo, no, jak se takže tomu říká, už mám jenom základní podstavu, no. Jo, Dave to staví strašně rychle. Já jedu pěkný speedrun dneska, jak se říká. No, speedrun. Já no doufám, tak že budu lepší než ty, že tě porazím. A porazit Roamina to není tak jednoduchý, jak si no, lidi myslej. No, není to tak jednoduchý, hlavně ale Dave, moje stavěcí schopnosti taky nejsou moc dobrý. Dave, já ti řeknu tak, jenom 2% lidí dokážou porazit Roamina v tady ty prostě minihře. Mm-hmm. Tak doufám, že jsem v těch 2%. No, to se právě uvidí, no. Tak fajn, už teda tady mám prostě nějaký ten lavový základ a uděláme takový trošičku jiný barák, než jsem stavil předtím. Prostě bude takovej, no, uvidíte, co z toho nakonec bude. Takže ale to je něco, jak jsem stavil prostě v minulým videjku. Ten barák je strašně podobný, no. Jinak jo, samozřejmě, já jsem se rozhodl, že budu taky natáčet Minecraft, takže jestli by byl Roamin tak hodný a nezapomene na to, tak určitě budu mít, si myslím, kanál v popisu. Takže no, to určitě budeš mít, no. Můžete se samozřejmě juknout, ale je to čistě na vás. Podle toho, jestli vyhraju, samozřejmě. No, já mám strašně moc dobrý nápad a myslím si, že ho nevyčoříš, protože to se hodí prostě jenom pro vodu, no. No, tak tak prostě water. ale jako nevím, no. Teďka jak postupně začínám na toto, tak se mi zdá, že to byl blbej nápad, ale tak nevím, uvidím. Hele, mně se taky občas zdá, že moje nápady jsou debilní, ale nakonec vždycky to dopadne dobře. Nebo aspoň by to mělo dopadnout dobře, protože teď jsem to nějak začal divně a ty okna se mě už jakože přestaly líbit. No hele, i když tento barák jako není až tak hnusný, tak já ho ještě zlepším, no, tak jako víš co. To bude dobrý. Jasný. No, sranda je, že já jsem vlastně začal tu speciální věc a ještě jsem nedokončil vůbec ani ten barák, jakoby, jo. Já teď mám takový pocit, že se teď v tom utopím. Hej, ty budeš dělat bazén, ne? Jo, přesně tak. Já nevím, odkud se tam vzala láva, nevím. Sakra. To nevadí, to tam prostě občas natečeš, špatná filtrace. No, tak máš tam nějaký kejvky vedle, tak jako víš se, dávaj na to pozor. To se pak dá pochopit, no. Okej, okay, tak fajn. Tak. Jo, já to udělám, počkat. Potom jde vystoupat, okej. Okay. Takže lidi, jestli teď už rovnou víte, kdo bude mít lepší barák, tak už můžete v podstatě i teď napsat do komentářů prostě buď Dave nebo Roamin, nebo jestli se chcete na to dodívat, je to teď čistě na vás, takže prostě můžete už teď a můžete až potom, až to dokončíme. Přesně tak. Protože já znám hodně lidí, co už prostě na začátku videa ví, prostě komu dají jakože svůj hlas, takže doufám, že to jsem já. No, tak jako všichni to, ne, jenom prostě počkej, jenom 30% lidí doufají, že to je Dave. Sakra, ale tak aspoň těch 30%. No, tak jako víš co, aspoň něco. No, dobře, tak jako už jsem teda to už udělal nějaký ty začátky, já myslím, že tentokrát už bych teda začal z té střechy rovnou, že bych se tím ani moc tako nezdržoval, i když vlastně ta střecha se povede nevždycky. Já se nám tady nějak úplně přepnul večer, úplně já se z té lávy. Bouřka.
Co asi z našich rituálů, že jo? Prostě když se v Minecraftu něco staví z vody a z hlavy najednou, tak to je rituál bůh, jak něco. Bůh YouTube asi, teda bůh Minecraftu si asi uvědomil, že ty stavby, které stavíme, asi nejsou moc pěkný, tak už, už tady mění počasí z toho. Jo, už prostě mě zapíná večer a říká, ale už běžte spát, už prostě dost, už to netočte, jo? Už. No tak dáme třeba 90% lidí pochopí, jak jsem postavil takovou blbou stavbu v Minecraftu. Taky možnost. Tak já jsem to teďka fakt, jakoby já už mám všechno. It's prakticky. Like the ocean. No. A je. Ty, doufám, že na mě nekoukáš, doufám, že mě nesleduješ. Já tě stalkuju. Tak. Já tě stalkuju, můj kamaráde. Co to je za barak s vody? Jsem water barak. Tak hejsle, pryč. já už letím, já už letím. Však ještě musím dokončit ten svůj lavový kiosek, no. Ale jinak pane, máte úplně libový párak úplně v Minecraftu. Jako, myslím si, že by ses měl ještě snažit, protože jakoby, co porovnám, no tak prostě já tam mám víc detailů. Mám tam víc detailů, jo, no, mám to pozadí. Já mám tady minimálně detailů a ještě jsem nedělal ani plot, ani dveře, prostě nic. Ježiš, jsem taková... Hele, co kdyby se úplně spalo venku, co kdyby se nespalo v tom baráku, jej, teď to bude dobrý nápad, why not? A teď si uděláme tady ještě ty ploty a já myslím, že to bude ono, to prostě bude this is it, my friend. Teď budeš úplně strašně. Já si myslím, že máme ještě tak 10 minutek. No nějakých 10, tam možná dokonce i víc, to prostě jedno, jak jsem říkal, to se může stavět víc, hlavně to je prostě... To je vlastně jedno, prostě vyhraju, no. No, Daniel, tak jako pouze 2% lidí vyhrajou, že jo, jako, chápeš? No tak jak, já říkám prostě, já jsem v těch 2%, takže můžu být v klidu, jo. Protože Frodo taky, že myslel, že minule vyhraje a úplně, no jo, Roumíne, já ti porazím, můj barák byl lepší. A potom najednou, když jsem se podíval do komentářů, tak jenom 20% lidí řeklo, že Frodo má lepší barák, takže prostě na to jako Frodo nedal pozor, on si to myslel, takže jako Dave je prostě... No, Frodo je vlastně, prostě Frodo, no. No, no, ale Dave je prostě Dave, takže dneska tady máme úplně jiný battle, už to každopádně není jakože melou na kaktus, už je to lava a voda, takže to je prostě ještě větší, jakože takový to napětí, že prostě lava a voda, no. Lava a voda, to je prostě takový strašně velký protiklad, že už vždycky lidi se říkají, co je lepší v Minecraftu, jakože voda nebo lava, a teď zrovna máme takový ten beton, no. No i když ta moje stavba je pěkně paleva, Dave, takže se hlavně tady nepopál. No to jakoby já se nepálím, protože, ale hlavně ty jako, než by si dostal nějakou angínu, chápeš, ona ta voda je studená. No, prostě no, tak jako v pohodě si tam, no tak to na to budu dávat pozor, no, tak to jako není prostě no, nějaký. No jsem tě prostě chtěl jenom upozornit, chápeš. No tak to na to vždycky budeme dávat lepší, pozor, vždycky pánek, je to lepší, co? No. Přesně tak. Tak já mám teďka, takže bych to udělal takhle, no. Dej jich není s tím myslej, pozor. No. Jakoby jen tak lehce. Já nevím, mě nějak nevychází ta střecha, lidi, zabij to mě někdo plz, že jo. Teď rychle okamžitě. Oh my gosh, no. Stavalo se ti někdy, že ti prostě nevíde střecha. Hele, já to udělám teď úplně zrychleně, tady už rovnou, jakože, připravím ty bloky, já už potom budu teprve dělat jakože ty schody, já myslím, že takhle to bude dokonce, že to bude takhle dokonce jednodušší, no. Hej, Dave, víš jaký je teď čas? Víš jaký? Ne. Čas vyhrávat. Cože? Je teď čas vyhrávat nad Davem, přesně tak. Tak, nic takovýho, prostě to ti nedaru. No tak ještě počkej, až dokončím svoji střechu, ona je na to jak prostě paleva, prostě bude palet s tou krásou, že jo. Tak, no dobrý, hele, každopádně můj takový ten, ale koukej, teď to není vůbec špatný barák, lidi, já jsem si úplně bál, že postavím nějakou kravinu, ale teď se mi to docela takhle i líbí, why not? No jo, proč ne? No, jakoby já to nemám moc kvalitní, ale tak budu jako dělat, že to byl záměr, jo, že to byl záměr plánu. Hele, no když se teď na to nějak podívám, tak to vůbec není špatný, to jako náhodou se to jako i takhle povedlo u mě, jako nestěžuju si, to jo. Jsi spokojený, jo? No to jako vůbec není blbý, mně se to aspoň takhle zdá, že to není jako blbý. No tak uvidíme, jakoby si to bude lepší než to moje. No právě, jo, tak
No i když to jakoby moc nevím, to ti jako moc nedávám šanci, no. Tak jako já se snažím, já ještě nejsem u konce té stavby, ale možná to ještě trošičku zlepším, no. Co kdybych to udělal třeba takhle, hele, možná se teď na to koně i podívat. A jo, to bude takový jakože úplně neobyčejný, ale jako... Jej, co jsem to provedl se svým barákem. To asi nemělo být úplně podle plánu, ale počkejte pane, už jsem něco vymyslel. Aha, takhle to bude, no jo, tak už to mám. Takové jakože mini střecha. A proč ne jako? Jo, dobrý. To je ono, to je prostě Prada. This is my úplně lava house. Počkat, tak. Hej, a Dejlo. Proč ne, jako to takový možná trošičku divnej vchod, ale jako však je to lavový barák, tak jako ono se to k tomu hodí, ono se to prostě k tomu hodí, tak. To je důležitý, aby se to hodilo, no. Tak ještě, no, tak to už je docela nether quality, kamaráde, prostě to je ono. Tak, každopádně teď máme nějakých 7 minut, takže teď už teda budu trošičku jí pospíchat, protože to chci stihnout včas. Takže dáme ještě nějakých 5-6 minut a... Jasně tak. A už to budeme mít. 5-6 minut a vyhraju, no. Ty jo, to uteklo. No já ti ukážu jackpot, já ti ukážu, jak tam všichni budou psát, že jo. Úplně hashtag Romin, hashtag ro, o. Nic takovýho, hashtag Dave, všichni hashtag Dave. To je spoura tohle. To se podíváme, protože tento barak se mi už začíná opravdu líbit, ale já jsem vůbec netušil, že postavím něco takovýho. Možná to je dokonce lepší než ty moje dvě první stavby, co jsem stavil v minulých dílech. Takže teď je to vážně skvělý, no jo. Prostě s každým dílem moje stavby jsou čím dál tím lepší. A víš, co jsem teď vymyslel? Ne. Počkej, on to vlastně zhoří, tady je totiž to dřevo, no. To jsem tady nějak trošku nevypočítal. No i když vlastně to dve, no, když tady prostě dám lavu, tak by tady mohlo zhořet to dřevo, ale víš co, by the way, já to udělám. Počkat, tady... dřevo? Jo, jasný. Jo, když tady prostě rozhoju čistě tu lavu, tak, anebo hele, prostě když tady teď vezmu ten lava bucket, tak jako můžu vymyslet něco jiného, jako nemusí to vůbec hořet, prostě kdybych tu lavu dal. No jako tady totiž když vezmeš, tak prostě ty všechny bloky jsou jakože carpentans, takže když sem prostě dám lavu, tak je velká šance, že to tady prostě začne hořet, no. To já se taky bojím, no. On je to tady, jo, jasný. Když si tady vezmu ještě jeden bucket a tady jakože udělám takový ty jakože lavový jezírka, jo, jakože je to prostě jako barák zave, tak jako i to pozadí musí být taky, že jo, strašně lavový. Jo, tady jak už bude všude láva, je to tady prostě strašně nebezpečný uměr, takže dávám to pozor. Si tak, se dáme tu lávu ještě. Já jdu dodělat ten bazén a myslím si, že budu mít hotovo. Bazén. No, hele jo, už to jako takhle, u mě se taky teď něco chystá. Jo, dobrý, tak to dát to nechám. A ještě teda nějaký ty okna tady dodělám. No a vlastně ještě návědek, no ježišmarja, vždycky jakože postaví všechno, ale zapomneš úplně na to nejmenší a na to nejdůležitější, na nábytek, přesně tak. No ty, ten jsem třeba udělal, to je jediná věc, no. Kterou jsem pořádně. A ještě třeba to okno, to mohlo být i větší, no. To vážně s Davem máme totální battle, prostě rap battle, úplně Minecraft pokud battle. Si prostě myslíte, že jsem vyhrál já, tak napište Dave vyhrál a pokud Romín, tak Dave vyhrál. No tak to je ale moc dobrý, no. Je to jednoduchý, zkuste napsat obojí. No, zkuste to napsat, ale tak naopak, že jo. Yes, to bude kvalita. No já nevím, tento barak, že vypadá vážně jako nějaká velká šatna, že jo, protože tady mám jenom samý takové ty skřínky. A mezi nimi jsou takové ty lavičky, jako kdybyste tady... A jo, vlastně dělám z toho baraku takovou obrovskou šatnu, tady se prostě budou převlíkat nějaké úplně, víš co, úplně hot girls. Tak, Počkej, takže tohleto, no, to by šlo. Já myslím, že to zaslouží úplně dva lajky, ještě k tomu nějaký pěkný koment. Protože tady bude prostě stát takový ten, jakože nahý Dave, a on se tady bude převlíkat jakože plavky. A potom asi bude, že potom asi bude k sobě do toho bazénu, jo, ale vlastně se bude převlíkat tady, jo, jakož jsem tady pro tebe postavil takovou jakože velkou šatnu, jo.
A... Jasný. No když vlastně přes ty dveře ti asi uvidějí, ale to nevadí, že jako, ty nemáš to skrývat, jo? To jako nevadí, že jako, taková docela průhodná šatná. To prosím, mám právě co skrývat, mám toho hodně. Ty máš, no tak, no tak, co se nezdáte, pane. Teda no, mám jednu velkou věc. Jo, jo. Hlavu samozřejmě. No, tak se tady dozvíme hodně věcí. No což, by the way, tak jsem teda dokončil svoji stavbu. Já myslím, že už tady nic navíc předávat nebudu a dokud hele, už na to nemám nekoukej, ani čas. Nekoukej na mě, já udělám poslední. Tak jo, já myslím, že jsem to dokončil a můj lavový barák, spíš moje lavová šatna, je úplně ready, it's úplně ready to view. Úplně mě už zbývají se poslední věci, takže bych se ještě nekoukal, jakoby jo. Ale myslím si, že to bude velice napínavý. Já už trvají vidím, jak ty holky úplně v těch komentech úplně, aaa, nahý Dave. To byl jakože prank, samozřejmě bude jenom nahý Roman. No tak to se taky pustím, jakoby, na to se taky kouknu. No a jako prvního budeme hodnotit samozřejmě Dave, takže Dave top 5 CZ, můžeš začít. Ok, takže já vás tady dneska provedu. Vítejte v mé luxusní vile bez střechy. Jej. Takže... Jak víte, vynikající vodní dveře. Dále jsem se rozhodl, že nejdůležitější prostě postel, jo. Roumín taky jediný, co dělá spí, jo, takže prakticky tohle je prostě nejdůležitější. A vždycky jsem se přál jakože usnout na té vodě. Tadyhle mají ty. A co ještě? Tadyhle, to je doslova vodní postel tohle. Jo, když se koukneš, no. Jo, samozřejmě dvě, aby ses mohl pořádně natáhnout, no. Tadyhle jsem dal vlastně nějaký skřínky, aby si tam mohl dát nabíječku, chápeš, mobil a tak dále. A ale vlastně tadyhle... počkej, dávat normální mobil do vodní skřínky? To je nelogický. No to takový nápad, že vlastně ta voda totiž s tím mobilem může něco provést. No a když třeba máš vodoodolný mobil, tak jako... No tak jako, když vám spadne mobil do vody, tak to asi sranda už není, no. No, by the way, tak co máš tady ještě dál? Vodní torč? Počkej, vlastně, jak může hořet voda? No nic, ale to hoří nějak. No vítej v Minecraftu, logika. Tady jsem ještě dal jakoby takový skřínky, nebo takový vitráže, by si tam mohl dát, no. No samozřejmě, víš co, vyskočíš a koukáš, no jo, já jsem fešák. Jo, prostě tady jakože uděláš vlasy, všechno tam gel, jo, spray. Přesně tak, jakoby, aby jsem vypadal za fešáka, no. Tadyhle jakoby jenom na sezení, co ano. Jo, prostě takový, jo, to je dobrý, hele, to mě teda nenapadlo postavit u sebe, to jsou jakože takový, jakože vodní gauče. Yes, přesně tak. No a to je asi tak všechno, no. Takže vlastně ještě tadyhle mám ze zadu. Jsem si dovolil, samozřejmě jsem dal tadyhle ohraničení, aby si nemohl spadnout, chápeš, protože bezpečnost především. Však jo, já jsem jakože, jsem ještě malý dítě, tak jako prostě jako to musí být bezpečný, že jo. Přesně tak, a tadyhle máme bazének, no. A teď je vlastně čas si prohlídnout tuhletu Roumínovu saunu, která bude opravdu pekelně dobrá, si myslím, takže asi takže jdeme rovnou jo, na to. Můj kamaráde, že můžeme na to jít, ale můj barák nezačíná odtamtať, ale začíná přesně odsud, protože když se podíváš, tak vlastně to taky součást baráku, tady prostě máš lavu, takže... To je velice dobrý, velice dobrý. Šatna pro tebe, tady se prostě bude převlíkat na He Dave. Ale začneme vlastně zvenku, tak se podívám. Tady máme takové ty lavový zabradlí. A vlastně postele jsou venku, protože vevnitř je strašně velký vedro, jelikož je to sauna, šatna, tak. Takže spát se prostě bude venku. Ale i když na ty posteli moc neusneš, protože je strašně horka, takové prostě strašně teplá postel. Takže nevím, kdo tady dokáže usnout, tak jedině asi nějaký čert nebo tak. Takže pojďme se podívat tady, jako tady mám takové ty lavové torče, oni budou hořet opravdu do nekonečna, protože je to láva. No a lavové dveře, takže dávej pozor na kliku, protože je velmi horka. Tak, no a tady máme teda tu tvoji šatnu, tady se bude převlíkat náš velice známý nahý Dave. Tady prostě vždycky se takhle sedneš, posadíš, takhle začneš všechno sundávat, potom tu položíš sem a až se vrátíš, tak ty všechny tvoje věci zhořej. Prostě tvůj iPhone všechno tady zhoří, jakož je to prostě z lávy, je to ještě horší než mikrovlnka. A vlastně takhle vypadá šatna pro Davea, že vlastně takovej ten lavový barák. No a no co když mě bude, mě se spalí ale nohy.
No a pro dnešek to by bylo všechno, pokud se vám tato videjko zalíbilo, tak zanechte like, nevím, jestli budou ještě další takové ty díly, protože už vážně nemám napady, jaký versus udělat příště, takže to můžete taky napsat do komentu. No a taky se nezapomeňte podívat na Facebook a Instagram, jajo. Přesně tak.